A co vidíš všecko dádi? Já vidím takhle farbu. Pojedeme Věrušku. A tamhle je dáničko za tebou. Tamhle je stojský zámek. Hele, tam mám... krásný výhled! Na úplně nejvyšší! Hele, jsme vysoko, jú! Jsme úplně nejvyšší! Škoda, že teď klesám. Tak já to je krásný slunečník. No, ten nikdy pršel, abychom vůbec nezmokli. Pneumatika nás pohání. A ještě dáme další kolo. A to je poslední kolo? Ano. Škoda, já bych tam chtěla ještě chvilku být. A kde přestaň fotit? A Věruško líbí? Tati, vyfot spíš ten výhled. Dobře. No, ráda, až budeme úplně nahoře. Už jsme skoro nahoře. A sluníčko se vykouklo, viď? A tadyhle vidět celá Matějská pouť. Ano, jsme úplně nahoře. A ty to zastavilo? Teď jsme zastavili a jsme úplně nahoře. Teď jsme zastavili nahoře na výhledu.